Závis Hanova je první soukromá celoplošná a zároveň nejsledovanější stanice v Česku. Abychom se na této špičce udrželi, musíme o svoje zaměstnance pečovat. Proto zaměstnancům, a to hlavně maminkám a tatínkům, protože jsou specifická skupina, nabízíme benefity. Při návratu se musíme soustředit hlavně na jejich individuální potřeby, protože sladit rodinu a práci dohromady spolu s malinkými dětmi je náročné. Podle úřadu práce právě maminky malých dětí patří na pracovním trhu mezi nejohroženější skupiny. Firmy přitom stojí o to, aby se zaměstnanci z rodičovské vraceli dříve a nabízejí za to nejrůznější benefity. Od částečných úvazků přes klouzavou pracovní dobu až po možnost práce z domova. Do televize Nova se z rodičovské dovolené za posledních 5 let vrátilo na svou původní pozici 85% zaměstnanců. Vedení mi tady vyšlo vždycky vstříc v tom, že vždycky zajímal můj názor, moje potřeby, co se týče rodiny Ráchelky. Takže to potom šlo prostě dobře skloubit. Já jsem chtěla zůstat se synem co nejdýl doma, ale zároveň mi začala moje práce chybět, takže mi Nova vyšla vstříc a mohla jsem nastoupit na částečný úvazek. Já jsem měla od počátku velkou podporu svých šéfů z obchodního oddělení, kteří mé mateřství od počátku velmi podporovali a zároveň mi dávali najevo, že se mnou počítají. Já jsem budu vracet před prázdninama, takže jsem na mateřský 5 měsíců a firma mě vyšla vstříc, kolegové mi vyjdou vstříc, tam jsme se vždycky jako dohodli. Podle statistiky v Česku ženy dostávají v průměru o 20% nižší plat než muži za stejnou práci a také jsou častěji umisťovány na hůře placené pozice. Ani jedno v televizi Nova neplatí. Stejně tak není podmínkou, aby povolání, která vykonávají převážně muži, dělali jen muži. Se mi líbí, že mě berou mezi sebe, že mě nevyčleňujou, jakože jsem holka mezi nimi, vlastně jsme tam jenom dvě. Televize je kreativní mediální prostředí a ženy jsou v tomhle prostředí, si myslím, lépe přizpůsobivé. Pro mě je radost s nimi pracovat. Já mám rád ženskou empatii, jejich přístup k řešení problémů. Já jsem vlastně v televizi Nova přes 11 let. V podstatě, když už jsem nastupovala, tak jsem nastupovala na part-time, pak jsem přešla na plný úvazek a vlastně jsem si práci přerušila ještě na rok v roce 2012, kdy se nám narodila třetí dcera. Můj šéf byl naprosto úžasný tehdy, měl z toho velkou radost, že budu mít miminko a vlastně mi umožnil návrat po tom roce na úplně tu samou pozici. Poté, co jsem se vrátila, tak jsem vlastně krátce potom, i přesto, že jsem měla takhle malý dítě, tak jsem se stala finanční ředitelkou a kratičce na to i jednatelkou televize Nova, což je velice zodpovědná role, ale díky té podpoře, kterou tady mám od pana generálního ředitele a v rámci toho manažerského týmu i svých kolegů na nižších úrovních, jsem schopná tu práci dělat, myslím si, že celkem dobře a jsem tu šťastná.